Já mám rád všechny disciplíny a hlavně v přírodě. Jo, já jsem vždycky trénoval hodně v přírodě, plavání v moři je perfektní, který jsme vždycky zakončovali jako body surfingem, potom na kole, to mě baví všechny odrůdy cyklistiky, jak bajky, tak prostě časovka jednotlivců, silniční závody, kritéria a běh mě baví hlavně v přírodě. No. Jak vás napadlo v tom roce 2009, protože vy jste ukončila kariéru sportovní 2006 a najednou Liga basketbalistek a Šárka Kašpárková hraje Ligu basketbalistek. Jak vás to napadlo? Tak ono to nenapadlo mě úplně, samozřejmě napadlo to spíš tenkrát vedení klubu. A ten můj zápas, vlastně, který jsem odehrála, tak to byla obrovská náhoda, protože já jsem byla jako poslední pivot připravený. No ale stala se taková situace, že první pivotka si udělala asi v 6. minutě 3 fauly, druhá pivotka dostala do nosu a spustila se jí krev a já prostě nezapomenu na ten okamžik. Najednou slyším: Šárko, tak pojď. Teďka jsem si uvědomila, že tam žádná jiná Šárka není, tak jsem se z toho úplně vylekala. A on říká, prostě nemá jít kdo, tak ať se ti to líbí nebo ne, tak musíš nastoupit. Takže jsem tam naskočila na nějaké 3,5 minuty a podařilo se mi teda dát hodně náhodný extraligový koš, ale jako bylo to úžasný zážitek. Alena Hanušová and their coach Lubor Blažek. Já tu sílu cítím, ale i tenkrát jsem říkal, že k úspěchu a k vítězství se nejezdí výtahem. Není to o tom, že zmačknu knoflík a najednou jsem tam. Bude to o tvrdý dřině. Francie dneska, řekl bych, nejlepší evropský tým, kvalita na pivotu, kvalita na rozehrávce. Nám se ta nálada zlepšila už po té výhře s tím Chorvatskem. Proti USA, tam jsme je mohli porazit, ale nevyšlo to, síly nevydržely, ale teď, jak jsme postoupili do toho semifinále, tak já si myslím, že na tu Francii máme a že můžeme porazit, takže nálada je výborná. Přichází Andrea Hlaváčková a Lucie Hradecká! Czech silver medalist, tenet, doubles, women doubles players. Andrea, Lucie, dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer. Pěkný večer všem. Holky přišly v holinkách, to se mi líbí, že to držejí tu tradici. Vlastně v holinkách i ve Wimbledonu přebírali své stříbrné medaile. Co tomu říkali ve Wimbledonu? Podle mě jste byli první za těch 150 let, co se tam hraje tenis. Kdo tam přišel v holinkách? No, všem se to strašně líbilo. Nám je docela záviděli, pár lidí se ptalo, za kolik je prodáme. Tohle je pro nás speciální turnaj, nebo jestli můžu mluvit za obě. Je to vlastně turnaj, na který my jsme dostali po první v životě šanci. Uvidíme, jestli je to první a poslední a povedlo se nám získat tuhle tu krásnou placku, která teda je dost těžká a půjde hodně vysoko, půjde na možná o poličku vejš než vítězství v Paříži. Andro, co pro vás znamená stříbro na olympiádě? Tak samozřejmě je to pro mě asi úplně nejvíc, co se v sportu celkově dá dosáhnout. Ten Grand Slam je v tenise tím vrcholem, ale olympiáda je jednou za 4 roky a celá ta atmosféra, celý tady ten průběh těch 14 dnů strávených ve vesnici a s olympioniky a s českými olympioniky, tak to bylo úplně nádherný a nešlo to zakončit líp, než bohužel teďka teda s tím stříbrem, protože fakt se nedali dneska porazit.
Andrea Hlaváčková skočí do davu. 3, 2, 1, jo!